V současné době probíhá na letišti Hradec Králové oprava pojezdové dráhy Alfa a dvou stojánek. Oprava spočívá v odstranění zvětralé asfaltové vrstvy do hloubky 5 cm a následné pokládce nové. Celkem se opravuje 3200 m2 ploch. Zahájení oprav bylo nezbytné k zajištění bezpečného provozu letiště Hradec Králové pro následující období. Opravu realizují technické služby Hradec Králové a náklady ve výši 5 milionů korun jsou hrazeny z výsledku hospodaření leteckých služeb Hradec Králové za rok 2021. Práce budou ukončeny do 22. července letošního roku.